Tomáši, vítej zpátky doma na Kladně. Jaký to pro tebe je být zase zpátky tady? Stejný jako před dvouma rokama, no. Tak je to stejná situace a já věřím, že přes tu situaci, která se děje, tak postoupíme. Ty jsi se s Rytíři domluvil na dvouleté smlouvě, což možná některý fanoušky překvapilo. Tak co můžeš říct k tomu, jak jste vlastně s Jardou jednali o smlouvě? Tak bylo něco jako když jednáš s Lulamorielem třeba, nebo něco takového. Těžké vyjednávání bylo, asi 3 dny, ale ne, pak stres, samozřejmě to není to, je to prostě jenom o tom, jaký typ smlouvy jsme se domluvili a nemá to nic, může se stát, že za rok hrát nebudu třeba, nebo budu cítit, že na to nemám, nebo prostě nebudu prospěšený, nebo mě nebude chtít a je to úplně jedno, prostě ta smlouva je teď postavená na 2 roky, ale vůbec nic to neznamená. Jarda říkal v jednom rozhovoru, že jedna z tvých podmínek byla, že si spolu zahrajete, tak můžeme se těšit zase na vás v jedné lajně? Tak to já nevím, to je asi otázka na Jardu, ale my jsme probírali, já bych neřekl, že to byla podmínka, jsem se ptal jenom, jestli bude hrát a jestli bude hrát příští rok, když se postoupí, ale jakože by to byla podmínka, to ne, to spíš podmínky, teprve si dám nějaký elektrokolo, bude podmínka nebo něco takového, ale jestli bude hrát nebo nebude, to čistě záleží na ně. Letošní sezóna bude asi dost nevyzpytatelná, nikdo neví, co bude zítra, na to za týden, tak co od toho očekáváš ty? Tak já od toho neočekávám nic, já, jak jsem říkal, nikdo neví, jestli za týden budeme hrát, jestli budeme hrát o Vánoce, myslím, že plánovat něco nemá vůbec smysl v tuhle chvíli a jediné, co zatím vypadá, že je jistota, že zítra zahrát budeme a co bude příští týden, Přerov je v karanténě, takže možná ani příští týden hrát nebudeme, nikdo neví, takže nemá cenu plánovat. Zítra tady sezona začíná, jak jsi sám zmínil, můžou se fanoušci těšit na tebe na ledě, jak už ses do toho dostal, co tady trénuješ? Tak já jsem, abych se přiznal, tak jsem toho letos moc nenabrusil. Ta situace byla taková jiná než obvyklý léto, takže toho nemám tolik nabrusleno, takže ještě toho spoustu musím dohnat, ale zase říkám, tím, že nějaký zápasy jsou odložený a je tam spousta času na trénink, tak si myslím, že to pro mě nebude problém dál a já tak nějak uvidíme, jak to dopadne. Zítra nás čeká Kolín, což asi je trochu neznámý soupeř pro vás. Hrál jsi třeba někdy proti Kolínu, někdy v mládeži nebo tak? Asi někdy v mládeži asi jo. Myslím, že jako dospělí jsme tam hráli nějakou baráž nebo nějakou takovou soutěž.